Takže jsem vlastně další novina, tentokrát tam můj druhý, musím točit někde jinde, protože tam se otevřel dívat. A je to takový poděkování za neuvěřitelnou rychlost chlídnutí. Mám už 301 schlídnutí a 461 schlídnutí, nebo už 8, myslím. Takže strašně to rychle utíká a už mám 30 videí a čím víc mám videí, tím to a třeba za rok už budu třeba jeden z těch známějších jako Gogo. Třeba i Gogo začínám, nevím, to schlídnutí, jedno video, nevím to a to, ale pak se to zvedá a zvedne se to úplně až nahoru. A co jiného k tomu říct? No, každopádně vám za to chci poděkovat a z GTAčka ještě možná budu točit, nevím, jak jsem bude chtít, nevím, GTAčka, nevím. No, ale každopádně asi určitě budou videa, ale nebudou to častý, třeba jako ty ukázky zer, budou častější a budou i ty vlogy teďka hodně. A co to můžete říct, no? Každopádně chci prostě udělat to video tak, aby nebylo krátký, ale ani dlouhý, takže těch 15 minut akorát vždycky a co k tomu říct, no? Co k tomu říct, já nevím, no. Tenhle ten náramek je sportovní. Já vím, že nemám co říkat, tak vám aspoň udělám prezentaci o tomto náramku. Je sportovní a je to, čekat, takhle, Coca-Cola olympijské hry London 2012 a ten druhý, pardon, je úplně ten stejný, koukajte, takhle, jo, taky London 2012, Coca-Cola, vy tam asi nic nevidíte, každopádně, já nevím, jestli jsem to vůbec dobře dal na ten obrazok, protože já vlastně točím takhle, nevidím, nemám kameru, mám telefon. No, každopádně nemám přední kameru, což mě mrzí do toho telefonu, že bych si to takhle otočil a prostě bych si viděl a viděl jsem, co tam mám. A co to můžu říct, no? Prostě, no. Každopádně tohle bude můj budoucí, pokud je to takové Harvard Italians, nevím, co tady je, prostě sklad, dá se říct. Tady máte to, ale až budu mít cash, jak si reklamě nevím, na nějaký banku, na tom Slovensku se to bylo překládat, nemám cash, nebo jistý. No, tak nemám cash, no, takže až budu mít cash, tak postavíme nejlepší pokoj v historii tohoto baráku. Takže, co jak se ukázat? Ukážu vám prvně kopačky, ale to vám nemusím to zlepšit, to je kratý. No, ale každopádně, možná tady vidíte mé kolo, asi ne, vidíte jenom mě, nevím proč. Možná jo, možná ne. A teda možná budu natáčet s Jánošem teďka, s jiným, s Alexem teďka budu natáčet, ale nevím, možná jo, jak on bude chtít hlavně. Řekl, takže ano, on má PlayStation 2, po dlouhé době, on se jako nechá, jim se strašně líbí ty sašíry a no a už možná ukážu jeho tu kariéru. Pardon, jsem si. Dobrý. Ještě počkat.
Já doufám, že jste neslyšeli jaký to. Takže z tohoto videa to bude opravdu vše, takže nezapomeňte dávat lajky, či ten odběr a hlavně to schrínutí a trnufneme mýho kámoše. Takže čau. Fail.